tady jsme vlastně vyzdrželi naši, teda tady jsme vyzdrželi naši první to bylo plátové, že mě vlastně skočila na lidu a chodila skočit. Tady 6, tady 3, tady. Nejsou to hnusný, to není samý dvě, to je jako vlastně jako hezký. Mimochodem tady jsem měla nejrychlejší čas. Jak je tady se mi to dostal? Se mi klepou ruce u toho. Já nevím, proč na ně vyjde. Jo. Jedno odmítnutí čas. A jestli tohle? No ale jako, když třeba nestihla to do dvou nejít, tak to bylo. Co? Nebo ne? No ne, jako když to... A nebo já si Ahoj. Já Čau. Ahoj. Jo, tak já jsem... Však to pěkně dali, ty jo. No, skupina, to jsem běžela rovně. Jo?